Vážení kolegové, dobrý den, dovolte mi prosím, abych vás srdečně přivítal u videa, které se bude věnovat tomu, jakým způsobem použít dotyková zařízení ve výuce fyziky a astronomie nejen na středních školách. Když se podíváme na metodologii vědy, tak můžeme snadno zjistit, že třeba filozofie je vědeckou disciplínou striktně racionální. Což vlastně znamená, že k tomu, abychom solidně provozovali filozofii, tak neděláme žádné experimenty, nemusíme se nějak dívat na to, jak okolní svět vypadá, prostě si v klidu sedíme u stolu, přemýšlíme, vytváříme nějakou sadu axiomů a potom se určitým způsobem snažíme propojit, racionalizovat a vytváříme si takovýhle čistě racionální systém. Jak se na úplně druhé straně toho vědeckého spektra bychom mohli vidět fyziku. Fyziku jako vědu, která nestojí jenom na nějakých axiomech, které by si člověk jaksi od stolu mohl vymyslet, ale fyziku jako bytostně experimentální vědu. Jako vědu, jejímž jediným arbitrem je právě experiment. Pokus, jak vysvětlit svět, jak se podívat na jednotlivé fenomény. Je to experiment, který rozhoduje o tom, která z nabízených koncepcí, matematicky možných řešení či čehokoliv takového se vlastně reálně uskuteční. Kdybychom se měli podívat na to, kdo to je fyzik, tak fyzik by byl zřejmě v prvé řadě experimentátor. To nijak nesnižuje hodnotu teoretické fyziky, ale teoretická fyzika je vždycky jen jakousi spekulativní disciplínou nebo něčím, co vytváří kontext, pomáhá nám porozumět těm jednotlivým fenoménům, ale to, s čím jak se musíme vždycky počítat, tak je onen experiment. Aristoteles říkal, že filozofie si jak se může dovolit cokoliv, ale nikdy se nesmí dostat do rozporu s experimentálními fakty. A velmi podobně to funguje ve fyzice. Ve fyzice máme experimentální fakta, máme jednotlivé pokusy a potom tam máme nějakou konzistentní teorii, která se tohle všechno snaží dát dohromady. A jednou z věcí, které nám tablety nebo dotyková zařízení obecně ve výuce umožňují, tak je nějakým způsobem aktivně pracovat s experimentem, možná jinak a lépe, než jak jsme byli doposud zvyklí. Takže většina z nás vnímá experiment jako jakousi přirozenou součást nejenom fyziky, ale především fyzikálního vzdělávání. Jestliže se podíváme na nějaký systém dělení experimentů, tak v takových těch klasických didaktikách najdeme na jedné straně demonstrační a verifikační experimenty, které provádí pedagog, a na druhé straně jsou jako žákovské experimenty, které se typicky buď přesouvají do nějakých fyzikálních praktik, a nebo jde spíše o nějakou doplňkovou činnost toho klasického fyzikálního vzdělávání. V tom našem systému stále jakousi primární roli hraje pedagog. To znamená, že je to on, kdo ten experiment designuje, kdo ho vymyslí, připraví, donese do hodiny, kdo je zodpovědný za to, jakým způsobem experiment proběhne, jakým způsobem vypadá. Já si vzpomínám na příklad, který mi říkala jedna má kolegyně, že její syn se učil, že když pohybujeme tělesem rovnoměrně přímočaře, tak na něj působí konstantní síla. A ten pedagog, pokud je alespoň trochu slušný experimentátor, tak takovýhle zjevně fyzikálně nesla přípustný fakt umí krásně odvodit, zahrát. Ale ve chvíli, kdyby ten experiment prováděl žák, tak celá ta věc je mnohem složitější. To znamená, že nám by se jaksi hodilo v duchu machovské tradice vytvořit takový způsob vzdělávání, ve kterém experiment bude hrát kruciální roli, ve kterém celá ta výuka bude heuristicky postavená a ve kterém to bude právě žák, který na základě svých předchozích znalostí, dovedností, případně motivaci z učitele, ten experiment provede, sám si ho zkusí vyhodnotit a sám v něm zkusí najít ony fyzikální zákonitosti a náležitosti. Možná taková výuka nebude tak rychlá, jako v případě, že zkušený demonstrátor provede ten krásný robustní pokus, ale jednoznačně tomu žákovi pomůže pochopit celý ten fyzikální svět a celý ten fyzikální příběh. Naučí ho chápat souvislost mezi těmi fenomény, ten experiment si dobře nastavit, pracovat s ním a dát mu zcela jiný rozměr. Jestliže mluvíme o tom, že moderní výuka by měla být konstruktivistická a že fyzikální vzdělávání by mělo být heuristické, tak není jiné cesty než žákovských experimentů. To znamená, že
My v současné době hledáme cesty, jak experimenty v co možná největší míře přenést do toho prostředí žákovské lavice, aby každý žák, který sedí u toho svého stolečku, si mohl provádět ten svůj vlastní experiment a přírodu si jaksi osahávat vlastním demonstračním vybavením. Toho můžeme dosáhnout jaksi dvěma způsoby. Buď jsme dostatečně bohatá škola na to, abychom pro každého toho žáka měli vlastní demonstrační sady, každý žák měl vlastní akcelerometry, magnetometry, luxmetry a spoustu tady těch zařízení a vlastně pak to celá ta demonstrační činnost, celé to experimentování bude velmi pohodlné. A nebo se pokusíme najít nějakou cestu, která nám tohle zlevní, zjednoduší, usnadní. A jednou z těch cest, které se zcela přirozeně nabízí, tak je použití tabletů a dalších dotykových zařízení, protože na řadě škol tato zařízení jsou k dispozici. Typicky telefony či tablety mají k dispozici také žáci a jak si učitel by měl být schopen tady ta zařízení nějakým způsobem aktivně implementovat do vzdělávacího procesu, aby celá ta hodina fyzikálního vzdělávání měla zásadním způsobem experimentální, didakticky heuristický charakter. To znamená, že tohle je ten základní rámec, ve kterém bychom se měli pohybovat, co bychom tím vlastně měli sledovat. A pak je zde ještě jeden rozměr, na který bychom neměli zapomínat, a to je vztah fyziky a okolního světa. Máme někdy pocit, že v tom fyzikálním vzdělávání pracujeme s nějakým virtuálním modelovým světem. Dokonce se lze potkat s učebnicemi, které říkají, že první Newtonův zákon říká, když se hmotný bod pohybuje, že žádný hmotný bod se pohybovat nemůže, jde jen o nějakou matematickou konstrukci. Newton zcela důsledně říká korpus omne, to znamená, že skutečně pracuje s reálnými tělesy a skutečně by ten svět měl být jaksi propojený s tím školním vzděláváním. My bychom se měli snažit fyzikální vzdělávání stavět takovým způsobem, aby neexistovala bariéra mezi tím školním světem na jedné straně, kde všechny ty experimenty dobře dopadají, jakýmsi příliš složitým světem na straně druhé, kde ve svém běžném životě žáci neexperimentují, nedělají vědu, nepracují s matematickými modely, nejsou zvyklí ty své teoretické znalosti, které nabyly v tom školním prostředí, přenášet do toho prostředí toho reálného života. To znamená, že druhým významným pilířem celého toho fyzikálního vzdělávání by mělo být ukázat, že příroda je jenom jedna, že věda je jenom jedna a že ty věci nějakým způsobem spolu souvisí. To znamená, že když se setkám ve světě s nějakým fenoménem, tak by mělo být zcela přirozené, že já jako vědec se budu snažit ty věci pochopit a popsat jazykem fyziky a patřičným způsobem je experimentálně zdokumentovat, ověřit, zvládnout, pokusit se je naměřit. To znamená, že ve chvíli, kdy se žáci naučí sami aktivně pracovat s měřením, tak se naučí potom provádět experimenty i v běžném světě a najednou ta fyzika přestane být zřejmě tou náročnou, nezábavnou, nezajímavou disciplínou, která je na jednu stranu příliš aplikovaná a manuálně náročná pro ty skvělé matematiky a na druhou stranu příliš vzdálená pro ty humanitně nebo i třeba na biologii zaměřené žáky a najednou se stane jakýmsi přirozeným jazykem pro popis světa. Najednou se stane něčím zábavným, hravým a myslím si, že moderní technologie by měly být právě tím, co nám tohle umožní provádět. To znamená, že typicky bychom neměli tablety používat pro nějaké demonstrační experimenty pro nějakou pedagogickou činnost, protože to ten pokusník, učitel, to, jak si zvládá dobře a k tomu má většinou dobré experimentální vybavení školní, ale opak ta motivace by měla být taková, dejme žákům, studentům tady ta zařízení a nechme je samotné, aby se naučili s nimi zacházet, aby se naučili ty věci naměřit, aby se naučili nadizajnovat celý proces toho experimentování od nápadu, jak má vlastně experiment vypadat přes samotné měření, vytvoření nějakého matematického modelu, vyhodnocení a utvoření nějakých konkrétních závěrů. Tak já jsem říkal, že u jednotlivých dotykových zařízení, u těch tabletů, tak máme k dispozici nějakou sadu nástrojů, komponent, které můžeme použít pro experimentování a teď bych si dovolil uvést nějaké konkrétní příklady, abychom měli představu o tom, jak ty věci se dají reálně použít.
Téměř každé zařízení tohoto typu je například vybaveno kamerou, která vlastně funguje na principu CCD čipu. To znamená, že typicky s velmi jednoduchou aplikací ji můžeme použít jako luxmeter. To znamená, že kamera nezachytává obraz, ale jenom provádí měření vlastně reálného počtu fotonů, které dopadají na příslušný měřící čip. Celá ta věc je vlastně velmi jednoduchá, ta měření jsou relativně názorná a zábavná. A i když tam narážíme na řadu technických omezení typu, jaký vlastně úhel monitoruje ten náš konkrétní luxmetr, tak se jedná o velmi dobré orientační měřidlo, které nám umožňuje typicky provádět měření intenzity osvětlení třeba různých světelných zdrojů. Takže žáci si snadno naměří, jak vypadá rozložení osvětlení v případě, že máme žárovku, v případě, že máme nějaký lineární zářič jako zářivku, v případě, že máme halogenku a spoustu dalšího, můžeme snadno naměřit jakási minima nebo maxima osvětlení v nějaké oblasti. To znamená, že jedná se o velmi zajímavé zařízení, které nám umožňuje provádět celou řadu zajímavých měření. Dá se měřit venku osvětlení od slunce, dají se měřit nějaké dlouhodobé výsledky, v tom stručnému se typicky dá zpracovat, a data si člověk může vyexportovat, nějakým způsobem statisticky zpracovat a vyhodnotit. To znamená, že Luxmeter, který pracuje s kamerou, je jakési první zařízení, které můžeme velmi snadno využít. Každý telefon v současné době má také mikrofon a ten mikrofon se dá použít jako hlukoměr. To znamená, že typicky ta zařízení jsou i nějakým způsobem kalibrovaná, takže člověk je může použít zase pomocí nějaké jednoduché aplikace na měření hluku nebo hlasitosti v místnosti. To se dá použít skutečně buď pro nějaká fyzikální měření, potřebujeme něco tohoto typu změřit, nebo se to dá použít na takovéto běžné žákovské experimentování. Zkuste si typnout, jak hlasitě mluvíte. Je to 40 decibelů, je to 60 decibelů, je to 20 decibelů. Zkuste si to naměřit. Zase platí, že se nejedná o tak přesné měření, jako v případě, že jsme měli profesionální přístroj, ale umožňuje to každému tomu žákovi s tím nějakým způsobem pracovat. Velmi, velmi pěkná aplikace byla kdysi v nějakých zábavných pořadech, kdy diváci tleskali nebo vydávali nějaké zvuky a podle míry hlasitosti tak se rozdávaly ceny. To znamená, že zase se to dá použít pro nějaké takovéhle jako zábavné hodnocení, zábavnou práci s tou skupinou a ve chvíli to člověk nepoužívá často, ale použije to jednou za čas, ve chvíli, kdy třeba probírá ten fenomén, tak mu to může velmi dobře zapracovat s tou skupinovou dynamikou. A jedná se o typický senzor, který člověk použije vlastně i v běžném životě. Zkuste se zamyslet nad tím, jak hlučné je vaše auto. Je sluchově náročnější jezdit v trolejbusu, v autě, v tramvaji. Zkuste si to naměřit, porovnat výsledky, nějakým způsobem s tím pracovat. A najednou zase ten experiment přenášíme mimo to školní prostředí. Nám ten experiment se stává běžnou součástí života těch žáků. Je tady velký potenciál interdisciplinárních vazeb. To znamená, že my velmi rychle můžeme ve výchově ke zdraví nebo v biologii probírat lidské ucho, způsob, jakým člověk slyší, jaký je hluk náročný zdravotně, probrat návaznost hluku, kardiovaskulárních chorob, stresu a podobných věcí. A najednou to fyzikální měření má zásadní vliv na kvalitu života toho jednotlivce. Najednou on má pocit, že provádí měření, kterému v životě k něčemu bude, které může rozhodnout o kvalitě jeho života. To si myslím, že je velmi cenné a má smysl s tím určitým způsobem intenzivně pracovat. A další typ měření, které se dají typicky provádět u většiny zařízení, tak je práce s magnetometrem. Ve chvíli, kdy máme tablet nebo telefon, který má GPS, tak typicky obsahuje také magnetometr a elektronický kompas, který vlastně celému tomu zařízení umožní zorientovat se v prostoru, aby ten uživatel měl vždycky správně natočenou mapu, aby to zařízení vědělo, kam se člověk dívá, co vidí a tak podobně. No a ve chvíli, kdy máme takovýhle magnetometr, tak se s ním dá dělat spousta zajímavých věcí. Můžeme měřit intenzitu magnetického pole od
klasických permanentních magnetů. Můžeme měřit intenzitu magnetického pole od pohybujících se magnetů, od nabitých částic. Můžeme dělat vlastně jako spoustu zajímavých magnetických měření a to jsou věci, které běžně dělat úplně nemůžeme. Magnetometr není úplně levné zařízení a my jsme schopni tady s těmi věcmi velmi intenzivně, velmi pěkně a velmi dlouhodobě pracovat. Dalším senzorem, který máme k dispozici, tak je akcelerometr nebo akcelerometr spojený s gyroskopem. Je vlastně o zařízení, které telefonu nebo tabletu umožní určit orientaci toho zařízení. To znamená, že jestli ho máme naležato nebo nastojato nebo vzhůru nohama, toto zařízení musí nějakým způsobem poznat a používá se k tomu právě tady ta elektromechanická součástka. A ta vlastně umožňuje provádět celou řadu velmi zajímavých experimentů. Můžeme nechat žáky točit na židli a měřit jim zrychlení, nebo nechat je měřit si zrychlení. Velmi častý experiment je takový, že necháme žáky jet do školy celý týden nějakým jedním dopravním prostředkem a oni si potom mohou vyhodnotit, který řidič autobusu, trolejbusu je vlastně nejvíce ohleduplný, to znamená, že má nejméně výchylek v rámci těch naměřených závislostí. Můžeme žáky vést k tomu, že tyhle věci jsou schopni velmi snadno sami vyhodnocovat. Dá se to použít tak, že ta zařízení připojíme na nějaké vozíčky, měřící přístroje, že ty věci roztočíme, nějakým způsobem s nimi pracujeme. To znamená, že tady ta oblast nabízí obrovské množství experimentálního využití. Ve chvíli, kdy máme zařízení, které neobsahuje gyroskop, což některá levnější zařízení jsou, tak potom ta měření, která jsou spojená s rotací, tak nejsou tak přesná. Nicméně velkou část mechanických jevů jsme schopni pomocí takovýchhle zařízení velmi dobře odexperimentovat. Na to těsně navazuje přítomnost GPS senzorů jako něčeho, co nám umožňuje určit polohu toho zařízení. Zase může to být námět pro to zkusit žáky vést přemýšlení nad tím, jak ten senzor funguje, kolik těch bodů potřebuje, jak probíhá určení té polohy, jestli to umožňuje určit i vertikální složku, nebo k tomu potřebuje použít nějaké další senzory a proč některá zařízení mají k dispozici i třeba zařízení na měření nadmořské výšky a proč mi to pomáhá z GPS lépe zacházet. Další komponentou, kterou typicky máme k dispozici, tak je nějaký analyzátor zvuku, to většinou funguje jako osciloskop, to znamená, že my můžeme měřit hlasitost nebo nějakou hudbu a dívat se na to, jestli jsou tam třeba obsaženy harmonické tóny. Můžeme se velmi systematicky dívat na to, jaký je rozdíl ve struktuře souhlásek a samohlásek. Můžeme se dívat na to, jakým způsobem je vystavena oktáva a řada dalších věcí. To znamená, že zase nás to vede k hlubšímu pochopení těch jevů. A je to něco, co si ti žáci mohou sami vyzkoušet, sami se s tím naučit pracovat. Velmi zajímavou věcí, jak využít kameru, tak je nastavení něčeho, co se typicky označuje jako světelná závora. To znamená, že ta kamera detekuje průchod jednoho nebo dvou nějakých objektů a je schopna určit čas, ve kterém k tomu došlo. To znamená, že třeba typické měření periodiky vadla, tak můžeme udělat tak, že doprostřed umístíme tablet nebo telefon s zapnutou optickou závorou, necháme kývat kyvadlo a to zařízení samoprovádí velmi přesné měření. Typicky se využívá něco, co se označuje jako proximetr a primárně to slouží pro měření vzdálenosti uživatelovy hlavy od telefonu, což se běžně používá k tomu, že když člověk telefonuje, tak aby uchem neovládal obrazovku toho zařízení. To znamená, že my tam máme celou řadu jednotlivých senzorů, zdaleka jsme nezmínili všechny a můžeme je používat nějakým způsobem ke komplexnímu systematickému měření přírodních fenoménů, které jsou kolem žáků a k tomu, aby oni se naučili sami tu přírodu nějakým způsobem systematicky a fundovaně poznávat.
práce s tablety ve výuce tedy umožňuje nejenom provádět obrovské množství experimentů, nechat žáky vtáhnout se do toho procesu experimentování, ale nabízí také širší koncept práce s informacemi. Umožňuje nám to mnohem lépe pracovat s nadanými žáky, protože jim řekneme, tady máte nějaké pole, kterému se máte badatelsky věnovat a zkuste si s tím pohrát, zkuste v tom najít nějaké zajímavé věci. Nejenom jsme schopni do výuky přinést obrovské množství různých zajímavých dat, informací. Můžeme žáky nechat si ty informace vyhledávat. Typicky v astrofyzice máme obrovské množství třeba nespracovaných hvězd a dat a ve chvíli, kdy máme toho nadaného žáka, který se zrovna nudí, tak mu řekneme, najdi si hvězdu tu a tu a zkusí provést nějakou základní klasifikaci, zkusí se podívat na to, jaká má spektra, jak se s ní pracuje, jestli se o ní nedá zjistit něco zajímavého. To znamená, že můžeme žáky vést k samostatné vědecké fundované práci. Můžeme se je snažit přivést k tomu, že věda a experimentování není skutečně tou záležitostí školní a že se jedná o nějaký celoživotní postoj, že se jedná o něco, co má smysl a co jim umožní lépe porozumět světu kolem sebe. A zároveň ve chvíli, kdy mluvíme o tom, že bychom rádi rozvíjeli technické vzdělávání, že ti žáci by měli dosáhnout nějaké znalosti technické i technologické, tak to samozřejmě přirozeně implikuje to, že my bychom měli nejenom učit provádět experimenty s těmi konkrétními senzory a aplikacemi, ale že bychom ty žáky měli učit také tomu, jakým způsobem tady ty senzory fungují, jak jsou konstruovány, jaká jsou jejich omezení a jakým způsobem vlastně s nimi pracovat. To znamená, že nám taková zařízení otevírají i šance pro nějakou technickou výchovu, pro pochopení toho, jak ty věci fungují na té technické a technologické úrovni. Celá řada těch senzorů je spojená s velmi pěknými přírodními jevy nebo pěkným technickým trikem. To znamená, že je to zase něco, co ty žáky může motivovat, natchnout a vést je k lepšímu pochopení. A pokud se podíváme třeba do oblasti softwarových studií, tak můžeme vidět, že jeden z těch přístupů říká, že člověk je svobodný a funkční v informační společnosti jenom tehdy, když pochopí, jakým způsobem je software a hardware alespoň v principu konstruován, co umožňuje, co neumožňuje, a právě práce s takovým typem zařízení, jako jsou tablety nebo telefony, nám umožňuje oba dva ty světy velmi dobře propojit a už ve výuce vlastně vést žáky k tomu, aby nad těmito věcmi přemýšleli, aby je znali, a potom jim to umožní ty věci mnohem lépe aplikovat a umožní to navrhovat kreativní řešení nejrůznějších problémů, které by jim jindy třeba zůstaly utajeny. Takže si myslím, že to je jedna z věcí, která může významně prospět v oblasti inovace přírodovědného vzdělávání. To znamená, nechme pomocí tady těch zařízení žáky experimentovat, veďme je ke důsledně konstruktivistické výuce, výuce, která bude heuristická a která zároveň bude rozvíjet jejich tvůrčího ducha ve všech dimenzích a ve všech oblastech inteligence a vzdělávání. Je to jediná šance, jak je natknout pro přírodní vědy, pro dělání vědy a vzbudit v nich zápal těch mladých vědců, kteří si potom budou moci odnést ať už na vysokou školu nebo do svého běžného všedního života.